Dobrý den, zkrácený sváteční týden je za námi a já doufám, že jste si ho užili. Prázdniny nejsou ještě ani ve své polovině a tak se na letní dovolené zaměříme i v dnešních zprávách. Rekordní počet operací nádorů jater mají za sebou chirurgové ve fakultní nemocnici v Plzni. Jsou zde největší specialisté v tomto oboru v rámci celé České republiky. Bohužel ale náš kraj vede také v jiném žebříčku, v rakovině tlustého střeva, která nejčastěji metastázuje právě do jater. Více vám prozradí Míša Adámková. Zhruba 1500 operací nádorů jater za 20 let za sebou mají chirurgové plzeňské fakultní nemocnice. To je nejvíce v České republice. V současnosti je jich už 1559 a jedná se o nádory buď primární, které přímo vznikají v játrech, a nebo nádory sekundární, takzvané metastázy, které metastazují z různých orgánů. Nejčastěji je to bohužel kolorektální karcinom. Karcinom tlustého střeva. Plzeňský kraj dlouhodobě bohužel zajímá místo první v republice ve výskytu jak rakoviny tlustého střeva, tak třeba z nádoru ledvin a přibývá bohužel i nádoru v oblasti slinivky. Nejúčinnějším způsobem, jak předejít metastázám do jater, je prevence, tedy včasné vyšetření tlustého střeva. Jiná je situace u nádorů, které vznikají v játrech samotných. Pokud člověk požívá velké množství alkoholu, tak nepožívá, protože z toho vzniká cirhóza a na základě cirhózy potom se vyvíjí ten nádor a samozřejmě předcházet i různým typům žloutenek. Lékaři z fakultní nemocnice tvoří naprostou špičku v tomto oboru. Pokrývají v této oblasti nejen Plzeňský a Karlovarský kraj, ale celou Českou republiku i Slovensko. Úspěšnost je podle přednosty kliniky, hlavně v kvalitním lékařském týmu. Ten tvoří 4 lékaři. Máme vynikající diagnostiky, hlavně radiodiagnostiky a onkologii, takže můžeme hovořit o takzvané multimodální péči, kde samozřejmě chirurgie je jasný základ léčby, ale s tím souvisí, abychom měli přesnou diagnostiku, abychom měli následnou onkologickou léčbu. Operujeme na orgánu, který je v podstatě velice prokrvený. Játry protéká 1,5 litru krve za minutu. Navíc jsou tam systémy, které odvádí žluč a v podstatě je to největší žláza v těle. Od toho se odvíjí specifická operativa. Abychom mohli operovat s minimálními krevními ztrátami, používáme různé metody. Nejnovější, kterou chceme zařadit do našeho repertoáru, laser, kdy pomocí laseru dokážeme ty špatná metastatická ložiska nebo nádorová ložiska z těch jater odstranit, vyříznout. Nástroj za zhruba 4 miliony korun by měl být ve fakultní nemocnici k dispozici už koncem tohoto roku. Za zachráněné lidské životy rozhodně stojí. Když to srovnáme třeba s tím rokem 2000 nebo 2005, kdy ta pětileté přežívání nemocných se pohybovalo kolem 20-30%, tak v současnosti je to obrovský skok ve prospěch přežití pacienta, kdy pětileté přežití se pohybuje kolem 50%, někde až 70%. Játra jako orgán se během 4 týdnů dokáží zregenerovat a zhypertrofovat, to znamená, jakoby dorůstají. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Politické strany mají o svých lídrech jasno. Vládní ANO má do voleb vést jeden ze zakládajících členů hnutí, bývalý krajský předseda a současný poslanec Jan Volný. Druhá vládní strana ČSSD si za lídra zvolila lékaře záchranné služby, krajského koordinátora očkování a vysokoškolského učitele Robina Šína. Kandidátku koalice Spolu, do níž se spojili KDU-ČSL, ODS a TOP 09, povede v kraji poslanec, plzeňský primátor a místopředseda ODS Martin Baxa. Lídra si už vybrala také další koalice STAN a Piráti. Bude jim za STAN bývalý hejtman plzeňského kraje Josef Bernard a na druhém místě je za Piráty Daniel Kůz.
Celkem 22 objektů bude bojovat o titul stavby roku Plzeňského kraje. Letos je zastoupeno 6 soutěžních kategorií, kromě průmyslových staveb. Nejsilnější jsou opět rekonstrukce. Vítězové budou vyhlášeni 9. září. Svého vítěze bude vybírat také veřejnost, která z nominovaných staveb cenu získá rozhodnou lidé prostřednictvím internetového hlasování na stránkách stavbaroku.pk.cz do 27. srpna. Město Plzeň bude do velkého boleveckého rybníka čistit vodu z Berounky přes vlastní čistírnu odpadních vod v Jateční ulici. Zdíky tak odmítla nabídku společnosti Plzeňská teplárenská, která přišla s návrhem na využití její úpravny vody. Město prověřilo technickou i ekonomickou stránku a zjistilo, že v horizontu 10 let jsou sice obě varianty cenově srovnatelné. Zvolená je ale přece jen o něco levnější a je plně pod kontrolou města. Vyčištěnou vodou chce pak potrubím zásobovat oblíbený bolevák, jehož hladina stále klesá. Filmy, které vznikaly v Plzeňském kraji, v prostředí našich regionálních památek uvidí diváci o prázdninách. V rámci projektu Hrady a zámky, který patří do OFF programu 34. ročníku festivalu Finále Plzeň, oživí projekce hned několik míst. Budou to například zámky Kozel a Horšovský Týn, Hrad Švihov nebo Plzeňská náplavka, kde program festivalu 17. července odstartuje. Dvě velké změny v hráčském kádru oznámilo vedení fotbalové Plzně. V nadcházející sezóně už nebudou hájit barvy Viktorie záložníci Jan Kovařík a Ondřej Mihálik. První jmenovaný opouští kádr Západočechů po 8,5 letech a přestupuje do týmu Bohemians 1905. Mihálik zase míří na hostování do Dynama České Budějovice. Koupací sezóna běží naplno a lidé se chtějí schladit. V minulých letech nebyla kvalita vody v plzeňských rybnících v tuto dobu ideální. Třemošenský rybník se nám trochu přikalil, je to vegetační zákal, hnědá barva, jsou to rozsivky. Mikroskopické řasy, ty nejsou nikomu k ničemu nebezpečné. Zakalená voda, která se na některých rybnících objevuje, ale zhoršenou kvalitu neznamená. Zejména po nějakém bouřkovém větru a po vlnách se zvíří usazeniny a ta voda je pak trochu zakalená, což je případ těchto dnů. Naopak vodní rostliny vzhledem k chladnějšímu létu prozatím spí a plavci tak mohou být v klidu. Protože biomasa vodních rostlin je pořád velmi nízká, tak nejezdí a nepracuje tedy ani ta speciální vyžínací loď Bolek. Ten je připravený u břehu velkého boleveckého rybníka a začátek sklizně biomasy se předpokládá zhruba za 2 až 3 týdny. Košutecké jezírko po fázi horší i lepší kvality vody je na svém dobrém standardu. Průhlednost mezi 1-2 metry a doufejme, že nám to takhle vydrží po celou sezónu. Nejlepší kvalitu vody s průhledností přes 2 metry nabízí senecký rybník. Rybník se naplnil, čili i vodní pólo může začít provozovat v novém areálu všechno, co třeba. Dalším z rybníků vhodných ke koupání je určitě Kamenný rybník, kde je kvalita vody taky velmi dobrá. Je to voda kyselější, zbarvená do hněda, nicméně pro pokožku je to velmi vhodné. To však neplatí o nádrži České údolí, kde je voda dlouhodobě nevhodná ke koupání. Situaci by měla změnit plánovaná rekonstrukce, která zahrnuje také výstavbu nového koupaliště. Nejnavštívovanějším rybníkem z celé plzeňské soustavy je velký bolavecký rybník. Ten je mezi lidmi oblíbený zejména díky pozvolně se svažujícímu písčitému dnu. A to i přesto, že hladina vody je zde stále o více než metr níž, než je obvyklé a průhlednost se pohybuje kolem 1 metru. Kvalita vody je v současné době velmi dobrá, ve vodě nejsou přítomné rizikové sinice. Barbora Aubrechtová, Plzeň ZAK TV.
prvnímu společnému jednání se od loňských podzimních voleb sešli minulý týden radní města Plzně a radní Plzeňského kraje. Hovořili o tématech, jako jsou nový systém plánování v oblasti dopravy, možnost spoluzakladatelství Plzeňské filharmonie, podpora novostavby Západočeské galerie, podpora nového objektu služeb pro lidi bezdomova ve Vencigově ulici, podpora zdravotně znevýhodněných občanů, ale i například možnost zapojení se do projektu autonomního autobusu v Plzni, spolupráce na projektu pro inkubaci inovativních firem a další. Počet nových zájemců o očkování proti onemocnění COVID-19 mírně klesá a spolu s ním i vysoká vlna očkování druhými dávkami, která začala v květnu a kulminovala v polovině června. Nyní je tedy dostatek vakcín pro očkování prvními dávkami. Nově se mohou nechat očkovat i děti ve věku od 12 do 15 let. V Plzeňském kraji je na očkování této kategorie vyčleněno 5 nemocnic. Jedná se o Fakultní nemocnici Plzeň, Stotskou, Domažlickou, Klatovskou a Rokycanskou nemocnici. Plzeňský kraj znovu oživil přípravy projektu výstavby nové budovy Západočeské galerie. Kraj se v souvislosti s tím bude ucházet o dotaci od Ministerstva kultury. Krajská koalice si totiž od svého programu zakotvila, že stavbu rozjede, pokud se podaří získat 40% nákladů na financování z jiných zdrojů. Pokud by se to podařilo, pak by samotná stavba mohla začít už v příštím roce. Projekt už má platné stavební povolení. Budova má stát v lokalitě u zvonu v Plzni a cena se předběžně odhaduje zhruba na 1 000 000 000 korun. V areálu sboru dobrovolných hasičů ve Hřbitovní ulici na Doubravce vybuduje Plzeňský kraj nové výjezdové místo zdravotnické záchranné služby. Budova za téměř 48 milionů korun bude dokončena v září roku 2022. Fakultní nemocnice v Plzni se chystá na výstavbu nového pavilonu, kde své zázemí najdou chirurgické obory. Virus má v nemocničním areálu na Lochotině, bude mít 12 pater a přestěhovat by se sem lékaři měli už v roce 2026. Celá investice přesáhne 2 miliardy korun. A to je pro dnešek ze zpráv všechno. Příští týden se na vás opět těším ze studia.